číslo 12 Tom Tomboy a jockey David Liška, vítěz dnešních prvních tří dostihů. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního programu Cena Karlovarského kraje. Cena třetí kategorie na 1600 metrů odstartová. Nejrychlejší start má Top Gun, ujímá se vedení před Aidensfieldem. Na třetí pozici začíná dostih Framihy, čtvrtá je Olinka, pátý po startu Vienna Calling, dále ve středu po Lesním na šesté pozici znižku favorit Vakaigo, následovaný Globe Masterem a také Hadarem. V zadní části pole ještě cválají v této fázi dostihu Tom Tomboy, Admiral 5 a na konci pole Boy Scout. Aktéři už u konce protilehlé roviny budou nabíhat do oblouku před cílovou a v čele dostihu pracuje od startu zástupce stáje Cotton Club Top Gun s Michailou Maláčovou v sedle. Na druhé pozici už je v této fázi dostihu Vakaigo, kterého tam Matyáš Luka posunul z původní páté, šesté příčky. Aktéři už v oblouku před cílovou rovinou Top Gun ve vedení Vakaigo na druhé pozici. Vedoucí dvojice má odstup, náskok zhruba tří délek na třetího Aidensfielda. Koně budou točit do cílové roviny do závěrečné šestistovky ceny Karlovarského kraje před poslední položky dnešního programu. Od startu ve vedení Top Gun, za ním favorit Vakaigo, dále Aidensfield, na bariéře pak na čtvrté pozici Framihit, vnějškem naopak se snaží finišovat Vienna Calling a Olinka. Posledních 300 metrů do cíle středem dráhy Vakaigo zdá se už být v čele, nicméně stále je tam Top Gun, z vnějšku přichází Vienna Calling a Aidensfield, za ním ještě také Framihit. Posledních 100 metrů do cíle v čele dostihu favorizovaný Vakaigo, z vnějšku ale útočí mocně Vienna Calling, bude to však Vakaigo první, Vienna Calling druhý, na třetím místě Top Gun, čtvrtý Aidensfield a pátý pravděpodobně Hadar, možná Framihit, tam to bylo těsné. Každopádně jsme viděli šestý dostih dnešního dne, cenu Karlovarského kraje, dostih, který zatím neoficiálně vyhrál sázkový favorit Kun číslo 11 Vakaigo s amatérem Matyášem Lukou v sedle.